Dobré ráno z mého auta a vítejte u dalšího videa a dneska jsem se rozhodla, že pro vás udělám vlogovou formou, co jsem utratila nebo kolik jsem utratila za týden. Tohle si myslím, že bude takovej můj jako absolutně průměrný týden. Vím, že něco budu utrácet, ale nemám toho v plánu utrácet nějak moc nebo něco většího, takže si myslím, že tohle video by nám mohlo všem dát jako dobrou představu, kolik toho vůbec takhle utratím. Jedu na moji první zastávku, jdu si vezvednout nějaké věci do jízku, které už jsem si ale kupovala předtím, takže to mě teďka nic stát nebude a musím ještě na nákup, takže jdem na to. Zase stěhovali pracovnu. Tohle by mohlo být v pohodě, jenomže tím, jak se stěhovalo, tak vznikl bordel. Tady to za mnou je vlastně sklad e-shopu shopdaty.cz, kdybyste nevěděli, tak mám e-shop. Ty krabičky mám organizovaný, ale potřebovala jsem skřínku do tohohle rohu, kam dám já nějaký tady ty různý náplně, který znovu používám prostě do těch balíčků. Teď se teda pokusím postavit tu skřínku, nevím, jestli se mi chce. Ježíš, ono to je ještě víc rozebrané, než jsem čekala, že to bude. Já si to postavím s Danem a ukážu vám to, až to bude hotový. Tak skřínka se dneska nedodělala, ale to tenhle týden zmákneme, nicméně vypadám úplně jinak, jelikož jsem dělala fotky pro jednu firmu na jejich stránky, pak jsem točila ještě video. Dneska už jsem nic neutratila. Co se pátku týče, tak jsem přes den nic extra nedělala, nějakou práci na notebooku. A tak, a večer jsem si teda s kamarádkou zašla na party, kde jsem měla jenom dva drinky. Normálně si za drinky platím sama, ale teďka mě pozval kamarád, což bylo od něj hrozně hezký, já ho pozvu zase příště. A jelikož moc nepiju, tak to bylo vlastně všechno. Včerejšek byla nula, i když jsem šla ven. Takže to můžeme dneska nahradit, protože už je sobota a máme takovou akci, že asi 30 lidí chodíme po hospodách v jednom městě a dáváme si piva a hodnotíme a známkujeme je. A začalo to už ve 12 a končí to o půlnoci a já se napojuju právě nějak v půlce, protože bych nedala celou tu várku piv. Kromě nějakých drinků, potom piv a těchhle hnusných gnočí jsem byla ještě na jednom kolotoči a celkově mě ten den stál 344 korun, což si myslím, že není vůbec špatný. Teďka je pondělí ráno, proto vypadám takhle rozespala, jenom jsem vám chtěla říct ohledně neděle. Opravdu neděle nic jsme nedělali. Jediný co, tak jsme koukali na televizi, jedli jsme jídlo. Nicméně jsem neutratila ani korunu. Dneska se úplně necítím na nějaký jako hezký oblíkání, většinou když jsem doma, tak fakt nosím nějakou random mikču a tepláky, jako třeba dneska. Musím si jít vyzvednout balíček, musím napostovat nějaký storky, který teprve musím jako vytvořit a to všechno dokupy a musím nutně dneska zeditovat jedno video, to co vám vyšlo jako minulý. Takže doufám, že to všechno stihnu, protože jsem si dneska, já normálně stávám nějak kolem 8, maximálně 8:20 a dneska jsem trošku pomalejší, už bude 10 hodin. Taky vůbec nevím, co k snídani, protože poslední dny já jim prostě jenom palačinky na sucho, normálně poměrně jako zdraví, já si vždycky udělám fakt porci přesně na 3 palačinky, jenomže já se do toho dávám domácí vajíčko a mně došly domácí vajíčka, takže nechci kupovaný a nemůžu si dělat palačinky. Já bych možná měla přestat přemýšlet nad věcma, co všechno musím jako dneska udělat a mohla bych s něčím začít, protože do toho je tady jako ještě bordel, ráda bych něco uklidila. No a Dan přijde dneska ve 2, takže to nám dává jenom 4 hodiny na to stihnout co nejvíc, protože jakmile Dan přijde z práce, on většinou chodí pozdějc, tak už se mi pracuje hůř, takže já jdu máknout a uvidíme se pak. Já bych se vás potřebovala zeptat, jak to teďka máte s životem, protože co takhle řeším teďka maily nejdřív, tak se mi tam hodně opakuje, buď to z mojí strany, nebo ze strany firem a lidí celkově, že všichni píšem, jak toho teďka máme nějak jako hodně.
I když jsem vám říkala, že jsem včera nic nedělala, ale to je takový to, že nemáte prostě ani pořádně motivaci co dělat, že toho je tak jako celkově hodně, že prostě život je složitý. Já mám momentálně teďka taky takový jako problémky sama se sebou nebo prostě věci, co si musím v hlavě vyřešit a je to takový divný období, já nevím, jestli je tím, že jde prostě ten podzim a jestli na mě tenhle podzim fakt jdou takový ty deprese, samozřejmě nejde opravdy. Nicméně takový prostě divný pocit, co se děje všem, skoro na podzimě se to nikdy nedělo, tak možná to je tím, nebo spíš jenom hledám výmluvy. Ale jenom jsem vám tak jako chtěla říct, že pokud třeba teďka máte pocit, že nestíháte život, nebo prostě vám přijde, že jako nejste motivovaný nic dělat a jediný, co chcete dělat, je prostě jenom ležet zachumlený v deci, jak se ochlazuje a sledovat nějaký seriál, jak prostě nejste sami. Mám pracovní stůl, ale většinou edituju prostě na gauči. Nevím, čím to je, ale pracuje se mi tady líp. Teď já sedím na zemi, to mě taky baví. Jdu na to video. Tady máme dnešní jílko. Od posledního klipu oběhly asi 3 hodiny a jenom bych vám chtěla říct to, že jsem udělala dnešní útratu. Bylo to 1020 korun a bylo to za vlastně nějaký jako oříšky, oříškový másla, sezamový olej, datle, tahíny. Prostě zdravý věcičky z jedné stránky, s tím, že jídlo my se Zdenem půlíme, takže mi to stálo 510 korun. Dobré dopoledne, mám na sebe ještě čelenku z toho, když jsem si dělala skincare a drží mi to o fenu nahoru, takže ji tam budu mít. Dan v pozadí vysává, nicméně, skřínka je sestavená, Dan se o to postaral teda naštěstí, s tím, že je malinko menší, než jsem čekala. Takhle teda vypadá. Zatím tady mám spoustu krabic, to ještě budu muset nějak vyřešit. Nicméně, já jsem potřebovala udělat prostor pro takový jako kartičky s mým podpisem, co házím do každé objednávky. A já neměla žádnou krabičku, aby se mi vešla do tohohle šuplíku, kde mám i jako obalový materiál a mám tady prostě malej prostor. A tak jsem vzala obal od kapesníčku, který jsem rozstřihla a zúžila a slepila izolepou. A mám z toho provizorní krabičku. Teď doufám, že se to tam vejde, já jsem to ještě neskoušela. Vůlka pravdy. Perfektně. Za chvíli sem přijede vysavač, takže musím zrychlit. Jsem tady obklopená krabicema, takže já jdu pokračovat v úklidu, jdu pokračovat ve svojí práci a za 3 hodiny jdeme za babičkou a dědou. Takže dneska vím, že žádná útrata nebude, takže se můžeme hnedka vrhnout na další den. Krom práce jsem se jela podívat ještě za jednou mojí kamarádkou na její miminko. Co se peněz týče, tak za kafe s donutem jsem utratila 74 korun, za Pepsi 27 a za McDonald's 80, takže to bylo za dnešek vše. Já vám všem přeju dobré ráno, stalo se něco malinko spontánního, protože jsem se rozhodla, že si dneska koupím letenku, poletím na 4 dny do jednoho italského města na jih. Koupila jsem si letenky, ty mě stály 1532 korun. Jsem ráda, že dneska končí to počítání peněz, protože zítra začnu asi řešit jako ubytování a tak, takže to bude větší částka. Já si teďka jdu udělat snídani, zase nějakou práci, to tady slyšíte každý den. A potom jedu odpoledne pro Dana a jedeme na nákup, takže tam ještě bude nějaká částka. Tak a pojďme si to tady na závěr sečíst. Ještě, co jsem nepočítala a co vám tady řeknu jenom konečnou částku, jsou zase takový ty nutnosti, jako jsou sociální, zdravotní, Apple Music, elektrika, nájem, prostě všechny tyhle ty věci. A to mi dohromady dalo částku 3312 korun za týden. No a pokud umím dobře počítat, tak když jsem sečetla všechny částky z videa, co jste tu viděli, tak mi to dalo 3132 korun. Což by znamenalo, že právě i s těma nutnostma všema by to dalo nějak 6444 korun. Vy mi určitě do komentářů dejte vědět, jestli jste si mysleli, že to bude víc, jestli jste si mysleli, že to bude míň. Pokud vás tohle video bavilo, tak se můžete podívat na můj kanál, protože jsem podobných videí dělala víc, nebo to hnedka budete mít jako playlist v závěreční obrazovce. Takže se mějte krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj!